Protože budu mít koutek, kde budu moct natáčet, na což jsem se hodně těšila. Jako je hodně věcí, na které jsem se těšila, když se tak poslouchám. A už mi volaj. Ty vole, už jsou tady. Ježíš, tohle běhání tam nemůže být. Ano, prosím. Dobře, dobře, tak jo, tak pomalu jdu dolů. Tak jo, díky, zatím, zatím. Píšem svou historii, cítím svobodu, jak na vrcholu hory. Máme jinou vizi, no tak nám to promiň. Všechno sladký jsme si vykoupili v soli. Je to hrozně cítit, když má člověk v sobě jiskru, že se cítí dobře a je vlastně úplně jedno, jestli máš 40 nebo 100 kilo, jo. Ale prostě umíš to prodat a to je něco úplně skvělýho. Já tohle miluji, když to vidím na ženský, jak se nese a je vlastně úplně jedno, jestli jde v pyžamu pro nějaký mlíko, jo, do trafiky. Takže tohle je úplně skvělý a tohle je třeba, co jsem nacítila v New Yorku, protože proto miluji New York, protože je strašně multikulty a tam je fakt jako lidem úplně jedno, co si na sebe vezmeš. A tam se mi jako poprvé v životě vlastně stalo, že třeba já jsem si vzala nějaký extravagantní boty nebo jsem měla barevné vlasy a já jsem třeba slyšela 20krát za den: Ježíš, ty máš cool vlasy, super boty. A teď je prostě jako hrozně všichni chválej. A tohle je něco, co mi hrozně chybí tady. Že se jako stydíme vlastně se trošku otevřít. A já vždycky přijdu tak jako nadopovaná, že já jsem třeba přišla. A já nikdy nezapomenu na jednu maminku, co měla takový pískový kabát, tak strašně se mi líbil. A já jsem byla tak jako namotivovaná a řekla jsem si, že budu každý den někoho chválit. A já, no, můžu vás jenom zastavit. A teď se na mě první pohled bylo: nechtěj nic po mně, než mě okradeš, bude takový to pomoc. A já potom máte úplně úžasný kabátek a ona úplně najednou jako rozstála a to je něco, jako, co je podle mě hrozně hezký, když můžeš rozdávat dál tu kindness a je to hrozně fajn tohle, to podle mě se podporovat navzájem. Budoucí týden si na Pride. Jo. A je to prvýkrát, alebo viackrát, je to pravidlo? Ne, já jsem pokaždý byla na Prideu, akorát když jsem byla v zahraničí, tak jsem byla na zahraničním Prideu, tak to jsem byla v New Yorku, jsem byla dvakrát. A jinak vždycky jsem chodila na Pride pochody, každý rok tady, akorát teď to bude změna, protože tam nepůjdu jako účastník, teda právě, že nepůjdu tam jako návštěvník, ale jako účastník, že poprvé tam budu mít vlastně stánek s mojí kosmetikou a budu tam mít i meet and greet a strašně se na to těším, protože velká část z mých sledujících patří do LGBTQ+ komunity a hrozně se na to těším. No tak, momentálně se nacházíme na Prague Prideu, kde jsem mohla mít stánek s mojí kosmetikou, za což jsem hrozně ráda a zároveň jsme to spojili samozřejmě kdykoliv, kdekoliv jsem a můžu dělat meet and greet, tak dělám meet and greet, protože se strašně ráda scházím s mýma fanouškama. Je to pro mě takový to, já vždycky říkám, jedno pokecání s člověkem naživo je pro mě mnohem víc než 50 pozitivních komentářů. To ty lidi vidět naživo, pokecat s nima a oni mi vždycky, oni se kolikrát rozbrečejí nebo mi říkají, co je hrozně baví na té mojí tvorbě. Tahle zpětná vazba je pro mě nejvíc a je to pro mě hnací motor. Tohle je něco, co není nahraditelný a pro mě to osobně znamená strašně moc i po těch letech. Takže scházet se s fanouškama naživo je nejvíc a tím, že byla možnost navíc na Prague Prideu, kde ty lidi byli všichni strašně pozitivní, tak to bylo super, hrozně jsem si to užila. A většinou na všechny akce jezdí většinou pravidelně potom fanoušci, kteří jsou naši společní s EMKem. A ty prostě, když vidím, že dorazí vždycky na všechny ty akce, tak vím, že všechno je prostě tak, jak má být. A hrozně ráda je vždycky vidím. To už je takový, tyhle ty skalní fanoušci, to už není jako, že přijde člověk a vlastně si třeba nepamatuju obličeje, což se samozřejmě stává, i když ty lidi přijdou třeba po druhý, tak potkávám tolik lidí, že si to nedokážu zapamatovat, ale pak je tady určitý jádro, který vidím je z dálky a už vím a už vlastně troufám si říct, že máme určitý skalní fanoušky, ze kterých už jsou naši kamarádi. Máme třeba společně takové vlastně faninky, původně faninky EMK a mě,
ze kterých jsou kamarádky a teď jsme třeba byli u nich v Karlových Varech a teď oni byli u nás v Praze, jo. Takže takhle intenzivní ty vztahy jsou. Nedá se to samozřejmě s každým, což mě mrzí, že to je s těma lidma jenom od začátku, ale je to neuvěřitelné, že takovýhle vztahy tam jsou. No, tak máme tady náhradu, tak se představ. Je tady Marián, je tady sekundární kameraman. A dneska jsme opět v mojí kanceláři, jak můžete vidět. A dneska je teda 20. května, je 13:57. Za 3 minuty by měl přijet štáb Primy. A budu točit reportáž pro Prima CNN úspěšný, tak se na to strašně moc těším. A doufám, že neřeknu zase nějakou kravinu. Dneska je 24. prosince, ne, ještě jedno. Dneska je 24. října 2021 a nacházíme se na prvním ročníku Euforie od L. A je to vlastně takový jako, jak bych to nazvala, novej hezký cool beauty veletrh, protože doteď byly všechny veletrhy v Holešovicích. Takový ty trošku retro. Já to nevím, se jako zle, ale já jsem tam chodila, když prostě mi bylo 15 pro různé věci na nechty a bylo to takový A tady je to fakt nádherný. Hrozně se mi líbí, jak je to udělaný. Tady na terase se dá dát pití, cokoliv, uvnitř jsou stánky. Je to hrozně hezky udělaný, je to krásný prostor. Jsme v máji, ve 4. patře tady v Praze. Takže to je to, co se odehrává a já tady mám stánek s mojí Kostarikou. A já tady mám stánek s mojí kosmetikou a měla jsem tady rozhovory. Dneska to bylo na téma, jak vnímám krásu. A myslím si, že to bylo hrozně hezký, že jsme dali takový hrozně hezký poselství dál a bylo to hrozně hezký se koukat na ty ženský, jak se tam usmívali na nás, bylo to hrozně příjemný. My jsme to čekali. Tyjo, tady je to krásný. Paralelně s tím jsi natáčela i YouTube? Já jsem vlastně... nejdřív jsem fotila svatby, potom přišla otázka, která si myslím, že byla zásadní i pro YouTube potom v budoucnu, protože Emu se mě zeptal, no a umíte ten tvůj foťák jako i natáčet? A říkal, no umí, tak to můžu zkusit. A já vlastně v ten moment jsme začali zkoušet točit i ty svatby. A v ten moment vlastně začalo i to, že já jsem měla pořád nutkání, že jsem říkala Emu, mě tak baví to líčení, abych to tak chtěla sdílet s těma holkama na internetu. A říkala, tak běž, natoč to, natoč jedno video, nic se jako nestane, prostě jenom to vyzkoušej. Samozřejmě, když jsem ho natočila, tak už mě donutil to tam nahrát. A on už v tu dobu vlastně začal být, už byl vlastně známější jako v hudbě, jako rapper. A on mi to samozřejmě zazdílel, takže si pamatuju, tak to první video mělo 3000, což jako v té době bylo jako wow. Teďko prostě video, když nemá 100 000, tak bylo to taková jiná doba a bylo to hrozně krásný. A tím to vlastně začalo tou otázkou, jestli ta kamera umí teda i točit. Pozvali mě na Euforii a já jsem byla úplně nadšená, protože Euforie je něco jako novej cool beauty veletrh. V Americe jsou třeba beautycony, ale tady v Česku to hrozně chybí. Tady celkově ty moderní veletrhy, novinek v make-upu a skincare, tady to moc jako není, tady je jenom jeden takový ten tradiční a trošičku si troufám říct, že je staromódní. A Euforie se rozhodla, že nazvali to Euforie, je to od L časopisu a že udělají vlastně tenhle ten projekt. A já jsem se rozhodla ho podpořit, já jsem byla strašně ráda, že mě pozvali, že jsem mohla být součástí, i když vlastně tam byly na místě velké značky, jako třeba Chanel a takový ty nejznámější, tak jsem si toho hrozně vážila, že jsem tam mohla být.
A rovnou se to vlastně spojilo i vlastně s výstupem na pódiu, kdy jsme vlastně povídali. Ty lidi tam byli strašně milí a myslím si, že to je přesně něco, co když se bude dělat každý rok, tak to může být velmi, velmi velký. A jsem hrozně ráda, že něco takového v Česku vzniká. Taková ta osvěta, která je moderní, cool, je to něco, co tady 100% chybělo, takže tam jsem samozřejmě nesměla chybět. A jestli bys nám mohla přiblížit jako tvůj takovou cestu k tomu sebepřijetí, protože každý máme svoji cestu a někdo si k tomu přijde v 15, někdo ve 20, někdo třeba i později, protože ta životní cesta přece jenom každý je v jiný životní fázi, každý z nás teďko, tak jaká je ta tvoje cesta toho sebepřijetí, té krásy a celkově? Byla strašně trnitá, teď jako poslední roky jsem fakt jako spokojená, ale je to pořád jako práce, která podle mě nikdy nekončí s tím sebepřijetím, protože to máš, jednou jsi spokojená, pak prostě člověk porodí, zase se snaží se sebe přijmout, pak zase stárne. Je to takový koloběh života, kdy prostě my ženy, je na nás docela velký nátlak ve společnosti a je od nás něco očekáváno. A já si myslím, že je hrozně jako těžký zbourat tu zeď, ale když ji zbouráš, tak se pak cítíš strašně dobře. A já jsem třeba tohleto měla, že jsem vlastně říkala, že jako paradox je, že kdy můj Instagram vypadal absolutně dokonale, že jsem se snažila mít jako fakt nádherný fotky a všechno, tak vlastně v tu dobu jsem byla úplně nejnešťastnější člověk na této planetě. Protože jsem vlastně sama sobě vytvořila takovou zlatou klícku, že aby všechno vypadalo krásně a dokonale, no a když mě ale potom někdo potká, tak musím takhle taky vypadat a vlastně si to ten bič děláš sama na sebe, jo? A nebo přesně, sleduješ někoho, kdo je absolutně vlastně z toho člověka máš deprese, že já vždycky říkám, sleduj toho, kdo tě fakt inspiruje, a ne, že z něho máš potom akorát depky. Proto já jsem jako opravdu si to protřídila a mě baví sledovat lidi, co mě inspirují, a když se jako usmíju nad tou fotkou a ne, že si řeknu, tyjo, tak já nejsem asi tak dobrá, že nevypadám takhle a takhle. Nedělat si prostě nedosažitelný cíle, jo? Že být trošku jako realista, udělat si to pohodlný, aby se člověk cítil fakt dobře. Takže to je trošku moje trnitá cesta, co byla, ale pak jsem pochopila, že když se jako odevřu taková, jaká jsem na těch sítích, takže se to prolomí a prolomilo se to, že vlastně jsem zjistila, že tu klícku jsem dělala sama sobě. To, že tam mám ten stánek vždycky na akcích, je to součást mě. To je takový už jako neodmyslitelný, ta kosmetika vlastně jsem já. A je to takový, že to není, že propaguju nějakou značku a tím, že to dělám já, tak si myslím, že to je takový jako automatický, že na těch akcích mám stánek. Pro mě to je to, že tam mám ten můj středobod, kde se můžu scházet s těma lidma, že mám u čeho stát. Je to pro mě takový, že to jde ruku v ruce. Myslím si, že to je spíš jako ideální na promo, není to podle mě jako, že samozřejmě se prodá, ale pro mě je nejstěžnější, že to ty lidi vidějí, že vidí, že ty akce se účastním nejenom já, ale i moje značka, takže to je takový jako, že to jde jako takový koleje ruku v ruce. Ale je zajímavý, strašně třeba na té Elforie mě překvapilo, že tím, že tam bylo spoustu lidí, co je zajímá make-up, ale vlastně třeba moji značku vůbec neznali, takže přišli a fakt se o to zajímali a že vlastně ta značka už začíná mít úspěch i u lidí, kteří mě třeba vůbec neznají. A to je pro mě něco, co je splněný sen, protože já ani nepotřebuji, aby já jsem byla ta známa. Mě baví, když ty produkty jsou skvělý sami o sobě a ty lidi se je chtějí vyzkoušet, chtějí si je ovonět, vyzkoušet, koupit. Takže to je něco, co pro mě bylo hodně zajímavé na té Elforie vidět takhle. Jak sa ťa Natália pýtala na Instagram a tieto veci, tak si tam zmiňovala, že si mala jedno obdobie, kedy si vlastne mala úplne luxusný Instagram, proste krásny, dokonalý, ale ty si sa cítila úplne naopak, tak skús to trošku priblížiť, hej? Hele, je to tak, bolo to vlastne takovýto, kdy som sa vzhlídla vlastne v Instagramech iných holek, kdy som si říkala, tyjo, tak ja som úplná nicka, nevypadám hezky. Takže jsem hrozně editovala fotky, aby jsem měla dokonalej feed, aby to k sobě všechno ladilo. A vlastně jsem si vytvořila takovou jako zlatou klec prostě, no. Že jsem se jako necítila, jsem se jako úplně tak jako komfortně v sobě, protože jsem to vlastně jako vytvořila sama sobě tu klec. Že vlastně aha, tak když takhle vypadám, tak musím na ulici vypadat stejně dokonale, jo. Takže
To jsem si trošku jako udělala sama sobě, ale bylo to pro mě jako zkušenost, bylo to pro mě období. A myslím si, že čím jsem starší, tak se to prostě strašně mění. Že vlastně jsem komfortnější s tím, kdo jsem, a že se vlastně nestydím to dát ven, ať už jako na Instagram, a pak vlastně tím pádem nejsem žádný tenze ani na ulici, když někoho potkávám. Tak právě teď se díváš na záběry ze Zalanda. Byla to vlastně akce, kdy takhle pravidelně značky zvou na launche, představení nových produktů a podobně. A tady vlastně Zalando udělalo večeři pro influencery, což je neobvyklý. Většinou jsou různý takový, jako, že si každý vezme, co chce, ale tohle bylo velmi dobrý menu. Fakt musím říct, že to mají vždycky vychytaný do posledního detailu. A zároveň tam bylo představení českých designérů, který nově vstupovali vlastně v tu dobu na Zalando. A Zalando má vždycky krásný akce, takže to jsem samozřejmě nemohla odmítnout. Atmosféra na takovýchto akcích je velmi zajímavá, protože samozřejmě, když je ta akce velká, tak se dá předpokládat, že se tam objeví většina známých tváří z influencerského světa a ne všichni se sebou navzájem vycházejí. Takže je strašně zajímavý pozorovat tu atmosféru, jak se to jako vyvíjí, jak se dělají různé skupinky. Já si myslím, že já jsem tak jako někde uprostřed, protože vlastně nikdy jsem neměla s nikým jako úplně nějaký extrémní hrot a s těma lidma nejznámějšíma se všema tak nějak jako znám, že se jako jsme se viděli, ale ne třeba se úplně bavíme, ale vlastně s někým jsem neměla takový konflikt. Takže je zajímavý vidět, jak pak jsou tam vyhrocenější skupinky, ale většinou je to jako v pohodě, jenom ti, co se spolu nechtějí bavit, tak se spolu prostě nebaví a potom většinou ty akce dopadají většinou v pořádku. Většinou. Stoprocentně jsou influenceri, kteří propagují věci, které vůbec nepoužívají. Tak ono potom, že jo, to já vždycky říkám, že to je o té osobě daný. Jestli preferuje opravdu méně spoluprácí a to, co opravdu vyznává, a versus jako peníze. Peníze občas prostě za svou hubu, že jo. Takže proč by to nedělali, když za to mají hodně peněz. Ještě jsem čítal, že máš plastiku prsou. Cože? Zároveň mě ten business naučil nebrat ty věci moc jako s emocema, což bylo jako pro mě hodně těžký. Ale zjistila jsem, že business je business a člověk tam musí mít fakt chladnou hlavu a umět jako přemýšlet, nechat si ty věci promyslet. A jsem taková rozvážnější, myslím si, že mě to naučilo trošku mít tu trpělivost a přistupovat k tomu jako s tím rozmyslem. No. A pověz mi, jaký je tvůj úspěch v číslech. Můžu? Mm-hmm. Je to 5 let, co pracuju na mojí značce. Nejúspěšnější video na YouTube má přes 1,5 milionu. Nejúspěšnější video na TikToku má více jak 4 miliony 300 tisíc hlednutí. Mám více než 200 tisíc odběratelů, ať už YouTube, TikTok nebo Instagram. Moje firma vyrobila více jak 100 tisíc produktů. Takže dneska jsme natáčeli interview pro Prima CNN News. A je to pořád úspěšný. No a už máme dotočíno, teď už točíme jenom ilustráky a bylo to fakt super. Moc jsem si to užila, bylo to fajné. Kdy to bude ven? 1.6. asi. To už je dávno, to už dávno jakoby vyšlo, takhle. Myslím. V tu dobu, co vyjde tohle, tak to už je dávno to vyšlo. A co máš na sebe nejradši fyzicky? Fyzicky... asi oči. A to říkám spíš, že mi to hodně říká Mára. Oči, že máme kůň. A potom mě baví jako úsměv, protože ten mám po mámě. A vždycky, když se směju, tak v tom vidím moji mamku, kterou úplně miluju. A ty pěhy bych chtěla, ty nemám. No a co potom? Zadek. Show. Mí. Yeah. No jsme na
Czech Social Awards 2022 a dneska byl oficiální večer, kde se předávaly ceny a bylo to super, moc jsem se to užila. Budu si dát asi třetí skleničku vína a to se fakt rozšoupnu. Ale minulý rok to bylo jenom online a teďko je to fakt po strašně dlouhý době akce, kdy si to můžeme užít na život. A neviem, či to môžem povedať, ale tvoja manažerka je hlavný organizátor tohto eventu. Áno. Takže si veľmi blízko k tomu a vieš, čo všetko za tým je a čo to všetko to obnáša. Častečne. Tak skús to opísať pre diváka ten backstage. No, tak Míšu jsme asi všichni viděli a je to pro mě strašně blízký člověk, takže vlastně vidět takhle akci, kdy vím, jak se to měsíce dopředu vlastně vytváří a teď řešíme prostě, teď si tam stěžuje, jak něco nevyšlo a teď tohle. A teď tady jsem a je tady absolutně povedený event, který je nádherný, tak si to hrozně užívám. A zároveň jako na rovinu, teď to ještě není venku, ale ono strašně málo lidí ví, kdo zatím je. A mně přijde hrozně vtipný pozorovat tady tu Míšu, která je celý organizátor celý týhle velký akce a teď prostě tam ty lidi třeba jakoby přehlídnou, nevědí, že to je vlastně ona. A já jsem strašně ráda, že jí tady dáme to jméno a že bude konečně vidět pořádně. Protože Míša zatím je i s jejím manželem, i s Halkou. Vlastně je to tým, který se zná navzájem, prostě spolupracují 20 let a já jsem hrozně ráda, že je tady zmiňujeme. A proč jsi si dala napíchat arty? Dobrá i dost, zle. Když máš ráda seba lásku. Mám? A to je něco, já jsem to dala ven? Takže jestli se mě snažíš načepat. Je to na Instagramu. Heller, ty mi pomohli hrozně moc, protože já vždycky říkám, že jedna věc je přesně jako snažit se přijmout se takový, jaký jsi, ale když víš, že třeba s něčím něco neuděláš, když prostě třeba holka má extrémní problém, že má velký nos, co nikdy nezmění a prostě má jinou představu o sobě, tak si myslím, že to je správný, že to může změnit. A já jsem měla přesně tohleto s těm Martama, že já jsem měla, tam se říká gum smile, že když se usměješ, tak máš hrozně moc vidět tu dáseň. A vlastně jsem si nechala přidat takhle jako do spodu, aby to zakrylo tu dáseň. Takže ty, když se směju, tak mi to trošku zakrývá tu dáseň a je to víc taky přirozenější. Schválně ti zkusím poslat fotky, aby si se mohl dát jako to před, jak jsem to měla fakt jako, já jsem se, takhle, ty neuvidíš fotku podle mě, kde se směju, protože já, jak jsem se stydila za ten dásňový úsměv, tak já na každý fotce jsem jakoby takhle. Že se všude směju jako se zavřenou pusou, že jsem se za to hrozně styděla. Plus jsem se strašně styděla za moje zuby a to jsem se taky nechala spravit. Měla jsem v 18 letech, jsem měla rok a půl rovnátka. Hej, myslím si, že si to umíte představit na střední škole, v posledních ročnících mít rovnátka, ještě já, která mám fakt jako velkou pusu, tak jsem fakt kobila prostě, takže, ale jsem za to strašně vděčná, protože díky tomu mám rovný zuby a měla jsem hrozný problém s těma špičákama. Jsem je měla ven, vypadá jsem jak upír, takže to jsou dvě věci, které mi udělaly strašnou radost a hrozně mi to pomohlo v mém sebevědomí, 100%. A dělala jsem to kvůli sobě, to je to nejdůležitější. 100% kvůli sobě a ne kvůli tomu, že by mi někdo něco říkal, takže do té doby se cítím super. Pojď si hačnout. Co si dáte, děcka? Mamka měla včera svátek, takže teď si jdu spravit reputaci, mám dáreček. Momentálně je mamka sama. On se mi smál, že to je doktorský plášť tohle. Ty jsi si mě nevšimla. To si děláš srandu. Babička má Alzheimera. Je pořád říká. Byly tam docela vyhrocený i vztahy jako v rodině. Cítím svobodu jak na vrcholu hory. Máme jinou vizi, no tak nám to promiň. Všechno sladký jsme si vykoupili v soli. Píšem svou historii. Cítím svobodu jak na vrcholu hory. Máme jinou vizi, no tak nám to promiň. Všechno sladký jsme si vykoupili v soli.